Dobrý den, vážení diváci a fanoušci těžké techniky. Dnes jsme si pro vás připravili reportáž o minirepadlu světového výrobce SANY. Jedná se o SANY SY80U. Jak všichni dobře víte, SANY není na českém trhu žádným ušlápnutým nováčkem. Během 3 let od uvedení na trhu bylo prodáno více než 180 strojů. Stroje SANY jsou konstruovány z dílů od renomovaných výrobců a v jednoduchosti je ta síla. A nyní se pojďme podívat SANY SY80U na zoubek. Na první pohled je vidět, že SANY na použitých materiálech ani základní výbavě nešetří. Stroj je masivní konstrukce s vystuženým výložníkem s hloubkovým dosahem 4,5 metru. Dozorová radlice disponuje kryty písnic a celková šíře stroje je 2,2 metru. A všechny boční kryty jsou vyrobeny z poctivého plechu. Když se špatně vyspíte a boční kryt stroje prohnete, promáčknete, celý ho sundáte, vyklepete, nastříkáte a nemusíte kupovat nový, až je vás pochválí. Záď stroje kompaktní, tudíž při otáčení téměř nepřesahuje rádius podvozku. A co nás určitě nejvíce zajímá, je srdce stroje. Pojďme se na něj podívat. SANY ho pohání japonský motor se střikováním Common Rail Yanmar o výkonu 53 kW. Motor splňuje emisní normu Stage 5 a proto je vybaven oxidačním katalyzátorem a filtrem pevných částic. Vysoce moderní hydraulické systémy Hengli zajišťují maximální hydraulický výkon axiálního pístového čerpadla 193 litrů za minutu a přináší efektivně výkon motoru v hydraulický výkon, a to za snížené spotřeby. Stroj je vybavený kompletními hydraulickými okruhy. Vidíme tady hydraulický okruh pro rychloupínač, vysokotlaký a nízkotlaký okruh, který je ovládaný proporcionálně z joysticků z kabiny. Takže použití rozmanitého příslušenství se meze nekladou. Z pohledu mechanika vidím, že veškeré přístupové body, co se týče údržby, jsou velmi dobře dostupné ze země. Co mě velmi příjemně překvapilo, je externí tankovací čerpadlo pohonných hmot, které je dodáváno v základním balíčku. Dále oboustranně vystužené kladky na podvozku rypadla. Kabina rypadla je prostorná i pro velké chlapy. Když to vemu od nohou, na pedálu zůstalo ovládání mimo osého kopání. Jinak hydraulické okruhy ovládám proporcionálně z joysticků. Displej je jednoduchý, nabízí několik pracovních módů, redukci průtoku hydrauliky z displeje, čím si řídím rychlost vercajku, což znám i z velkých bagrů. Monitor má v sobě integrovanou GPS funkci. Slyšel jsem, že SANY má v příštím roce spustit telematiku. Zajímavé je, že SANY tady myslí na bezpečnost strojníka, a to tím, že má integrované Bluetooth handsfree v rádiu. V rypadle najdu odkládací prostor na lahve, i na dokumenty, i věšák na bundu. Pro práci za snížené viditelnosti lze za příplatek přikoupit rampu, která osvětlí celý bagr. V porovnání s konkurenčními zavedenými značkami si SANY SY80U stojí velmi dobře. Nabízí až o 29% větší výkon motoru, vyšší hydraulický výkon, bohatou základní výbavu a velmi slušné parametry dosahu. Za mě by rypadlu slušelo lámací rameno a volitelná délka násady, ale i tak s touto výbavou bych si ho klidně koupil. No a mně nezbývá než jen dodat, že výrobce poskytuje na trhu ojedinělou záruku 5 let nebo 10 000 motohodin a dotované financování. No a cena je velmi zajímavá. Neváhejte se obrátit na lokální zastoupení Caracal Machines a vyžádejte si nabídku.